jsem pochopil. Tak to si pochopil. Tady je narození a tady je den narození. Ano. Ještě beru má asi něco. Já mám taky Svátku. Jo, to svátku. Jo, děkuju. Ahoj, pojďte se mnou. Pojďte, Tak pustím. jo, děkuju. Jo, děkuju. Jo, tak děkuji. To jste nemuseli. Chceš ještě ty nůžky? Jo, It's good to be 50. Je. Ten dobře poděl. No. Kde se dělají ten dom? No včera, jak si právě odjížděl, Ale tak jsme jsme... tu fotku, kde jste tak tam No vidíš, to byly manévry. Nechali netisknout na jednej papír. Jo, to se dá na jedný papír, pak to, tak je takový facecake. Takže oni tě ji trochu vylepšili, viď? Vím. Takže včera si mě prostě bavili, fotila, jo? No, A hnedka si tu fotku prostě zatepla, ještě zatepla, co jsi mě vyfotila, si tam dala. How old were you in the picture? 18. Right. No tak jo, na motivě mámě. A to je asi americký, ne? Nebo český, český. Jo, máje, já jsem si nerozuměla jako máje, že to je máj. Tak to se dá pěkný vrátky. No to by tam taky. No iba sluší, že za ruku, že To postav jste se se. teda vycajtovali. Jaromír Nohalica, Babylon. To vypadá jako nějaký černý. Ty to je takový malý Vánoce, vy také se u nás rozbaluje na Vánoce. hele. Ty ani mě nic si zasloužil, jako. No name, domluváno. To je česká skupina, to ne? Ježiš, ukaž tady, ale ukaž se tam je zapisničky. Tak já myslím, že podle názvu neznám ani jednu, asi kdybych je slyšela. Ale názvu mě zde si Pražská zima. To je taková, ta vyšla na podzim. Právě, že akorát studuji. Akorát dole podlažím. I voted for myself to love anything started. Pojď si sem, mami sednout, tam Veverka a lidská péče. To je srovnový. Veverka a To ty potřebuješ, ne? Ty furt ty svý čipánky, It's like furt musíme squirrel koukat víc na and videa. how to take care of squirrel. Yeah, you need this. Yeah, this is nice. This is you put this on the window. No? Very nice. Yeah, it's like if you can't beat them, join them. Oh, medovina. This is honey from Jo, to je něco asi na okno, ne? What is it? no, Káčko je na from okno, honey. ne? This is a tray. Yeah, ten no, this is very tight. Nám tam občas letí do toho, to je dobrý. To je to, jak já jsem si udělala vlastně v tomhle. Konopí s medem? Jo. Konopí jsme jdeme na zdar. A co to je, to je jako nějaký připravený? Máš místo jointa. No, protože on má vlastně velkou zahradu, Lukáš říká, že je zastrčenej, ale na konci vesničky. Doplněk stravy. Takže to je, hele, to je homemáde. Doplněk stravy. Který může do toho. Tak tady ten druhý. Těžký to teda není. Tak to je dobrý. Velký je to dost, viď? Veliký je to dost, těžký to není. To se asi vyzvednou tady. To je papír do tiskárny. No to ne, to nebude tiskej. Ježíš, si mi říkala, že to papír do tiskárny. Pár na to mi to tam ne. Beru to víno. Je to dělaný tak,
to bylo, hele, Jo, tady za jsou ještě každých další 10 let dárky. dáreček a všechno to je český, jako víš? Na to byl kladen důraz. Ale takový kalendář uprostřed léta, ten se hodí. Tak víš, co to je hlavně kvůli receptům českým, víš? Český recepty, Catherine, víš? No to nemusíš, to je bomboniéra, to tam můžeš nechat. Český kmín, kášter se napravit. This is a cumin from kášter. To tady pěstujou, víš, tak to máte bio. Jdeme jako po Napoli, jo? No, na poliardo. Segra šla sbírat, ne, hele. Segra šla sbírat večer a... Little salt for your food. No, když on má furt problémy se zubama, víš, to mě učili, jak se používá. No a tohle to jardo, to bude tak jako... To je opravdu dárek pro tebe, ten výročí. To je do té další 50. Oh, how sweet is it? Kdyby si sem se trefila velikostí. Ale už vidím v tom křesle, jsi koupaci přikrytej dekou koskovanou. Já jsem si říkal, tohle 50, to už chce dětkovský bačkory. Je to 11, jak máš velkou Já mám 12. Tak já to můžu vyměnit za 12. Americkou 12. Jo, tak co, to je asi česká, no? No to je český výrobek, pozor. Ukáž. Ukáž. No aspoň, že nejsou takový ty červený. No ty měly být na tu křesku, ale jsem si říkala, to by tě nebavilo se ohejbat a zapínat se vy. A takhle, když jsme tě viděli na těch fotkách, byly ty mikiny vesty, futrál na nose. No very nice. Vidíš, jak ti to sluší? Musím říct, Catherine, že u nás už k tomuhle věku patří tyhle ty dětkovský bačkory. You said that in this age, that they consider like the grandfathers. Alright, very much. So I should do this, right? A vy jste jim tam chtěli asi It was harder than I expected. Já jsem to neviděla, podej Sirky ještě jednou. tam vydal 15, bych tam být 50. To byla jako elektrická síť, to by to zkoušelo. But it would be funny if they were like electric, you know, that people would try. Říkám, kdyby právě jako elektrický, jaký to jako No oni jsou dělali, víš co, ty nezhášecí, to spoukneš a ono toho netýpne. Ale ty neměli. To by ses jako ufoukal. Tak děkuji, moc krát děkuji, to se mi to líbilo. Tak si dáme dort, ne? Dáme si dort.